Calm down. Um, these are the dinosaurs. Das ist der Boden, na, jetzt. Der Kopf. Der Echo, der Echo. Warte, Echo. Der hier Alter, du mal. Nečum na neho. Will me calm down. Calm down. Om these are those dani nan, this is no dani nan down. For lockdown. For lockdown. Slip up. Shut up, bitch. Yes. Will me calm down. O to rozbil, chuda. No to jsme si v Budapešti a po BPS se zbíhajíme. To má? Koukám daleko hledu na vás. Co? Na jaký druhý volant? A ten? A tam ten? Will me calm down! Calm down! On this a dum da di dum di di zon da di... Ne, ne je bylo. On je v pohodě. On neměl žádné prášky. Protože on nechce jet to zítra do Budapešti. Chci jet. Má je nožička. A já, že kvapím. Co mám dělat? Will me calm down. Calm down. Baba ruka, taka i sabako kika. Znik ten volant. Ale on je vybitej. What? What? What is he doing? Tom Preš se choval jak někde v zoologické zahradě jako opice.